já vás vítám u tohohle videa a v tomto videu si ukážeme, co jsem si koupila na tento nový školní rok 2016, takže se můžeme na to pustit. Takže jako první tady mám tuhletu aktovku, je to značková aktovka Puma a můžeme, vlastně to ani aktovka, je to spíš baťoch, ale nechci. Takže jako první, co si ukážeme, je tahle ta složka, je vlastně takovéhle otevírání a vlastně uvnitř to vypadá nějak a má to ten řadící systém, takže je to super. Potom dál ztrácím. Potom dále je ten všimnějším, abyste mě viděli. Takže mám propisky, takový bělíkovač, a zbytek je jenom taková aplikace, kdyby pastelky nejde. To je asi všechno, co jsem si koupila a teď přejdeme na věci, které jsem dostala. Takže věc, kterou jsem dostala, jsou tyhle ty sešity, které budu na druhém stupni potřebovat. Což je malý linkovaný sešit, potom A4 geometrický a potom normálně A4 linkovaný, ten mám dvakrát a potom zase další A4 v menších linkách. Tak a to by bylo všechno a to už vlastně, no, všechno. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. Byly to nějakých 2-3 minuty, co jsem to natočila, takže doufám, že se vám to líbilo. Mějte se krásně, skládejte růže a my se spolu loučíme. Čau.